Ahoj, vítejte u dalšího streamu, společně se mnou je tady Honza. Ahoj Honzo. Ahoj. A to samo o sobě vám naznačí pravděpodobně skutečnost, která ale už byla prosrazena v titulku a v obrázku. Čekají nás nezávislí hry Indie Stream s Bludrem. Výběr takových menších, ale někdy ne úplně malých titulů. Dneska jsem koukal, že to je taková jako všeho chuť, skutečně něco domácího, něco opravdu menšího, takového Rizzy Indie. Některé ty projekty vlastně vypadají docela ambiciozně na druhou stranu. Takže je to... vidím, že to je pestrá směska. Děkuju. Já samozřejmě musím přiznat, že všichni, kdo mají rádi indie hry, tak teď hrajou jenom Balatro. To jsme taky mohli zvolit, chvilku jsem nad tím přemýšlel, ale hrát tady kartičky není asi úplně ta moje pravá volba. Já jsem si opravdu se snažil tentokrát vybrat takový ten underground věci z Itche. Dokonce máme dneska jednu modifikaci. Jsou to hry, myslím, že větší polovina z nich je úplně zadarmo a ta nejdražší snad stojí 9 euro, takže ani dneska neutratíte moc peněz, pokud se skutečně budete inspirovat. Ještě než začneme, tak já bych chtěl upozornit, že dneska vychází Peppergrinder od Devolver Digital. To jsme tady hráli tuším minule nebo předminule. Bylo to na Steam Next Festu. Míčko, výborná taková vrtací plošinovka, tak na to se moc těším, to si hned dneska koupím a dneska si snad taky vyberete. No, můžeme začít první hrou? Můžeme určitě začít, jenom poprosím samozřejmě naše diváky jako obvykle, aby nám pomohli s naladěním zvuku, hlasitosti jednotlivých her. Nemůžeme vyloučit, vzhledem k tomu, že budu ukazat nějakou desítku titulů, že nějaký titul bude o něco těžší, nějaký hlasitější. Není nic jednoduššího, než mi dát vědět a já se to samozřejmě pokusím vyvážit tak, aby to bylo k vaší spokojenosti. Honzo, tebe požádám, aby si pomalu to odbrzdil, já nás přepnu do hry. Tady pustím zvuk a doufám, že všechno poběží, jak má. Nabídneš si sluchátko? Děkuju. Potom až bude... Ne. Zatím to nechám pro tebe. Začnu hrou Midnight Scenes, Safe Place, což je hra od Octavy Navara. To je takový docela známý tvůrce pixel artu. Velmi kvalitního pixel artu, je velmi plodný, takže teď hra má spoustu. A konec konců i Midnight Scenes je vlastně série malých adventur, nebo možná spíš vizuálních novel. Tady ta konkrétní se odehrává v jedné jediné místnosti, protože ten Phil, který ho tady ovládáte, to je nějaký starší teenager, možná může být třeba 18 let, takže je se svými rodiči, ale už 30 dní nevylezl ze svého pokoje. Což samozřejmě je spojený s nějakýma jeho asi psychickýma problémama. Dozvíte se tam samozřejmě vztah k jeho mamince, tatínkovi, sestře, složitý bych řekl. Má naštěstí na telefonu kamarádku, se kterou nějaký věci probírá, která mu teda nosí v igelitce pod okno jídlo. On čůrá do petlahev, kadí do kýble, to se za chvilku můžeme ukázat. A postupně se dozvíte, v čem to vězí a je to takový dost, není to úplně jako humorná záležitost, jo, je to naopak takový jako dost tísnivý, skličující, ano. Ale je to moc pěkný, je to taková věc na zhruba hodinku, možná hodinku a půl a docela mě to bavilo, tak můžeme se tady hned podívat na první úkol. Jsou tam úkol. Nakonec důležitější ty démoni, třeba smyšlený, který ho pronásledujou, nebo ty, který má v hlavě, anebo nějaký jako nadpřirozený prvky nebo mystérium, který je teda třeba i skutečný, já nevím. Asi bych nechtěl úplně spolovat, okay. Ale myslím si, že už jsem naznačil, že to je spíš o psychických problémech, který má někde v hlavě, něco se musí vyřešit a vy se mu samozřejmě snažíte s tím nějak pomoct. No, to jako úplně jsou to věci, které se jen tak jako lusknutím prstu nevyřeší. Takže on teď vlastně začínáme, sedí na posteli a teď prostě máme tady 4 možnosti, které v podstatě my musíme postupně udělat všechny. Tak začněme třeba tím, že se zahřejeme. Je mu zima. Tak tady je heater. Potřebujem zapalovač. Ten byl tady. Tak, Mirek nám píše, že sleduje Vortex už roky, ale dnes se mu poprvé hodilo připojit se k nám živě, tak to jsme samozřejmě rádi, tak aspoň Mirku si vybral ten správný stream samozřejmě, premiéra. Co pak nějaké triple A tituly, ale pořádný underground, no tak dobrá volba. V tříáčkových hrách jsme v poslední době, co si vzpomínám, nekadili do odpadkáče, což neříkám, že není možný vůbec, ale z poslední doby si žádný takový stream nevybavuju minimálně.
Možná je to chyba, možná je to právě ta mezera, ne, ta chyba to... tříáčkových her, že se v nich málo defekuje do odpadních nádob. Dáme si tomato soup. A to mi přijdou jeho rodiče ještě poměrně teda tolerantní, jako, že mě zaujalo ten tvůj popis, že tam takhle jako přebejvá v tom pokoji a že kamarádka mu posílá jí to igelitkou. Tak ta maminka ještě taková v pohodě, ale ten tatínek, to taky snad nebudu spoilovat, nic úplně překvapivýho, ten jako má velký problém. Není jako takový nadšený, abuzivní, to je vlastně, stylem, jo. To bych řekl, že je ten hlavní důvod vlastně, proč je tam jako ukrytej. No. Tak ještě zkusíme to čurání, abyste viděli. Říkáme to spíš taková vizuální novela, to ty puzzle nebo ty logické úkoly, které tady jsou, nějaký hádanky, nějaký kombinace předmětů, není toho příliš. No a nešla na tebe z toho taky taková jako vlastně deprese, až nechtěná jako třeba? No já si tyhle věci úplně nepřipouštím v té videouře, ale jako jo, ten příběh je napsaný velmi... Jo, on si ještě sbírá ty flašky, nebo je to tam tý kamarádce pošle, nebo to jo, jako hromadí? Jo, on je potom musí, to za chvilku uvidí, on je vlastně se jich chce zbavit. Já totiž si to neplánuji rodičům poslat, jako třeba Yoko Ono svýho času. Že? Fakt, vidíš, no, tak se člověk performerka, že jo, takže prostě když si našla toho chuligána v Anglii vlasatýho, tak prostě ještě poslala rodičům moč svojí plahvy. Tak to možná zkusíme. Hele, tady má už poslední a myslím si, že 2, 3, 4, 5. 5 plných lahví, to už je potřeba vyhodit je do koše. Takže tady je máme. Teď potřebujeme... To je strašný. Jo, on má takhle odpadky přímo pod tím. No, tak to nemůže to tam hodit, potřebuje nějaký pytel a... Tak to by mohl kadit eventuálně rovnou z okna. To já vím, že člověk je toho schopen, protože můj spolužák to udělal někde na tom, na lyžáku. No ne, jakože, jako já prostě pořád nepřijde, ale chci říct, že on má jako svý výkaly ve skříni. OK, to má, to je pravda, ale má k tomu prostě nějaký jako důvody, nebo aspoň psychický problémy, který, neříkáme to ospravedlňujou, ale který asi... Tak pojď, otevříme okno. To vysvětlujou. Vysvětlujou, přesně, nebo uvidíme. Tak zkusíme to tam vyhodit a tím se už posuneme dál. Ještě se tady něco stane, myslím. Pojď, tady to dej. Ježiš, no já koukám, že to, i tohle se může vymknout. To nebude mít táta radost. Co pak táta? On se pořezal. Pořezal si ruku. A od čeho se pořezal? No tam měl ten háček, na který to fishing line, ten, na který to přidělal. Tak. No, on se probere, něco se pak stane a to nechme už být. No to jsme teda začali pěkně, počkej, já nás tady můžeme zpátky, ano, do studia. Jsme ve studiu? Do vysílací místnosti, aby jsme neprozrazovali, to je zase ten trik, jenom vysvětlím, že nechceme teda jako předčasně obnažit, co si pro nás Honza nachystal, já jsem tak jenom lehce naznačoval v podtitulku k tomuhle videu. Tak, jdeme na českou hru. Český sci-fi, který vzniklo za pomoci umělé inteligence. Umělá inteligence nepsala, ale tvořila grafiku, ale ta teda ještě procházela nějakou autorskou rukou a úpravou. Naopak, co jsem koukal, tak scénář vznikal vlastně spoluprací tří lidí, tří šikovných autorů. Máš tam někde ty jméno v hlavě, já mám tady dva, Jirka Volker Procházka, to je vlastně hlavní vývojář společně s Radkem Wolfem a pomáhal jim Štěpán Kopřiva, to jméno asi, myslím, že hráči a pamětníci časopisů herních budou si pamatovat. No, AIčko se postaralo o dubbing anglický, namluvilo to, a AIčko se postaralo o ty scény, které vidíte. Mohlem být i český dubbing, jsem měl znamenat. Okay, jako vidíš, v budoucnu. To asi se vlastně, no jasně, to se ani nedivím. Jo, ten dubbing, co jsem poslouchal v angličtině, tak nevím, jak to slyšíš ty, ale to je prostě asi očekávatelná kvalita. Jo, prostě je mu rozumět, všechno v pořádku, není to úplně herecký výkon. Je to prostě adekvátní tomu projektu. Já myslím, že pokud se nepletu, tak Radek Wolf s tím kolegou, s tím Jirkou Procházkou mají nějaký vydavatelství na audioknihy, tohle je prostě takový fun project, ani nevím vlastně, kdy to chtějí vydat, to demo verze, prostě s tím si jako věci zkoušej, mají s tím prostě tak nějak spíš tvůrčí ambice, že je to jako baví, neměl jsem z toho pocit, že by chtěli
že by prostě s tím chtěli udělat díru do světa velkou. No, i když ale je to demoverze, on to ještě není tohle demíčko, jo, není to, myslel, že to ještě už... to nevyšlo a mají tam coming soon, že nemají ani, jenom chci ukázat ještě nějakou jinou lokaci, abyste viděli. Tak, jdeme na hlavní bulvár. Tady mě se mnou se někdo baví. Ale já myslím, to stačí, tady to není úplně demíčko, který by se dalo prezentovat v rámci nějakého streamu, ale chtěl jsem tohle ukázat jako českou hru a to demo už je venku, takže to můžete zkusit a případně strát do wishlistu. Koukal jsem, že ta plná verze v každém případě má mít docela úctyhodný rozsah, nějakých obrovský množství normostran, snad na 10 hodin obsahu nebo něco takového. Já jsem se právě, nedávno jsme byli na jsme se setkali vlastně s Štěpánem Kopřivou, byl na té premiéře té knihy Michala Suchánka, jak jsem se s ním o tom bavil. Říkal, že to je strašná, strašná práce, že jako scenárist, pro scenáristu, pro autora knih, on píše výborný jako kriminálky, jako thrillery, tak to je pro něj velmi, velmi nová zkušenost, no. Se vším, co to přináší. Další hra, kterou jsem vybral, je Boar Blasters. Je to hra, kterou bych přirovnal k SteamWorld Dig. Ovládáte tady malý vrtulníček, kterým se snažíte dostat, prokopat co nejvíc do hloubky a během toho prokopávání se snažíte tady takhle prostě pozbírat ty diamanty, jo? Nebo nějaký prostě, co to je diamanty, možná prostě nějaký nerostní suroviny a podobě. S tím, že když se podíváte pozorně na... Já jsem vrtal, teďka zase koupeš střílení. Jasně. Já tyhle věci můžu... Vrtat, dolovat, hloubit. Teď jako bohužel začínám úplně od znova, nemám tady žádný jako save, protože tady jde hodně o to, je to vlastně roguelike, to znamená, vy postupně si zlepšujete ten vrtulník, zlepšujete si možnosti kombatu, možnosti prostě útoku, rychlost, kapacitu, palivo a podobně, to všechno vidíte tam nahoře. Vlastně ultimátním úkolem si je prokopat se úplně až někam do středu, tam to končí a pokud ten run konkrétní v pouzovkách vyhrajete, tak, jo, tady to bylo napsáno, tak zkrátka máte možnost si ještě upgradeovat ty věci, jo. Ten SteamWorld Dig, pokud někdo znáte, tak to je vlastně Metroidvania, jo. To je jako komplexní věc. Tohle, co jsem to koušel prostě chvilku, vlastně jsem hrál jenom demo, tady jsem to teda musel koupit, protože tam to tady nějak jako to demo, to je zajímavý, že jsem demo to odpoledne zkoušel, demo zmizelo, takže nevím, jestli tam třeba bude, nebo jestli chyba jenom tady někde v překladu. A tak... konec. Dohráli jsme a tady už by měl být nějaký první. Je to poměrně rychlý, ale co jsem teda jako fakt i to demíčko zkoušel, tak tady už si můžeme vylepšit něco. Tak třeba tuhle tu rychlost. No, moc jsme toho ještě nenazbírali, těch peněz, ale ten upgrade systém se mi prostě už během 20 minut přišel, že je fakt jako komplexní. Ta mechanika prostě twinsticková je super, jak na klávesnici na myši, tak samozřejmě můžete hrát na gamepadu, je to moc, moc, moc zajímavá věc, no. Což je jako, co mi přišlo zdivný v tom tématu je, že prostě helikoptérou se snažíte jako prokopat dolů, to je... No to je právě to tím, trošku... že od Dig Daga už přišlo spousta jiných variací, tak už nezbývá než kopat helikoptérem. Víš, už všechny ty prostě nápady byly vyčerpaný, takže prostě musíš přicházet s něčím méně tradiční. Tady je bohužel skoro, že nemáme to demo, protože v tom demo je už ta helikoptera trošku jako víc vybavená, tady to je evidentně hodně, hodně jako na začátku, prostě je to tak skválně, ta hra nějak musí začít, ale žádný ty ability tam vlastně nejsou to. Tak já myslím, že stačí, máme tam hry, který se zaslouží i víc času. Dobře. Tohle byl tedy ještě jednou Boar Blasters, samozřejmě myslím, že to Jirka zmiňoval, na konci vám, nebo po skončení videa, bude vlastně v popisku na YouTube. Popisku seznam her i s odkazama. Sheepy Short Adventures, to je Plošinovka sovcí s ovečkou, bych řekl spíš. No, tohle je úkaz, tohle je fakt hra, která mě fascinovala, když jsem jí dohrál. Je to hra, která vyšla asi před měsícem. Zase tady máme úplný začátek. Produkční hodnota naprosto špičková. Ta hra je zadarmo, jo? Je, říkal, hodinu a půl, možná dvě a půl hodinky, maximálně dlouhý, ale
Sound design, skvělý, dělal to nějaký francouzský hudebník, takže tam prostě fakt ten sound design je promakaný. Pixel art, no, grafika, taky úžasná, ty mechaniky, plošinovkový, ty nejsou jako nějak jako objevný, není tam vlastně nic extra novýho, jako pokud jde o mechaniky, ale je to prostě dobře udělaný, dobře to buduje, prostě to tempo, má to i příběh, jste v nějakém bezútěšném světě, postapokalyptickým, a fakt jako celou tu dobu, co jsem to hrál, tak jsem si říkal, jak je možný, že takováhle hra je vlastně zadarmo. No, to jsem vůbec... se tě právě chtěl zeptat, obstál by to podle tebe i za nějakou jako cenu, jo? Kdyby to bylo je to jako... krátký, to znamená, chápu. Je těžký, jako samozřejmě ty lidi, kteří to dohrajou do 2 hodin, tak prostě mají samozřejmě, mají asi motivaci to vrátit, nebo můžou to vrátit a užít si to stejně, ale... Oni ani jakoby, víš co, oni tam nemají ani možnost, oni tam mají nějaký ten coffee, jak se to jmenuje, něco, že jim přispěješ prostě na kafe a to je vlastně jediný způsob, jak je podpořit, jo. Ale tohle muselo dát fakt hodně práce. Jo. Postupně tam taky máte nějaké nové mechaniky, ve smyslu, že se učí jiné věci, dvojskoky, nechci moc prozrazovat, combat tam je minimálně. Včera k nám taky Honza Zelený, tak tě zdravíme, Honzo, upozornění pro tebe. Ahoj, druhý Honzo, aby si třeba tady netvrdil, že ovce jsou lepší než mašinky nebo něco podobného. To určitě ne, zdravíme Honzu. Nic nad mašinkama nemůže zvítězit, ale teď málem spadu. Final Clama se ptá, jestli je to jenom na PCčko. Tenhle konkrétní titul je jenom na PCčko. Víš, jestli mezi těma hrama, které dneska ukazuješ, jsou nějaké věci, které jsou třeba na mobily nebo nedejbože i na konzole? Či občas se to tak stane, že jo? Ale myslím si, že... Jsou to tentokrát jako menší tituly možná. Co? Něco spadnu. Uvidíme. Jednoznačné odpovědi jsme se nedočkali. No, myslím si, že ne. Myslím, že to je všechno PCčkový tentokrát. A jestli ne, tak si během streamu ještě vzpomenu a případně se k tomu vrátíme. No. Jo, takže vidíš to, ta průční hodnota, jak animace, tak především toho, tý nálady, tý atmosféry je fantastická. I vyprávění je tady prostě vlastně v nějakém, je relativně takový jako minimalistický, ale strašně to fungovalo. No. A... Takže nikoli opice, protože mi to trochu evokuje třeba planetu opic, třeba tu druhou, ale ovce přežijou. Taky se s nima podíváme do metra. Tak možná ještě kousíček. Není potřeba tady spojovat, je to kratičká hra, tak si to užijte hlavně sami. Filipa by zajímalo, jestli bys měl někdy zájem zařadit podobný formát s VR hrama taky. To... Těžký na to streamování. Samozřejmě dá se to taky zvážit, tu a tom jsme tady dělali PlayStation VR věci, taky je to těžký v tom, že musí se sejít jako větší množství opravdu atraktivních a ale možno aktuálních titulů. Jestli si myslíš, že by to jako šlo technicky udělat, já vlastně si to moc představit nedokážu. Tak už jsme tady streamovali z VR, ale no, taky jasně, o tom zájem ale... z druhé strany, že tady věřím, že z Filipovy strany jde o upřímný zájem, ale aby jsme tady neskončili prostě s nějakým mini vysíláním, ale můžeme se nad tím určitě zamyslet. No, upřímně řečeno, i s tím PlayStation VR 2 to teďka, pokud jde o to nabídku titulů slabší, než jsme doufali, takže to je i důvod, proč jsme třeba poslední dobou žádnou věc na PS VR 2 neukazovali. Tak tady je první boss, možná ho jenom začnu, abyste viděli, jak to probíhá, Medvídek přesně, který mi po tom, co vyhraju, tak mi poskytne novou mechaniku, což, spoiler, je tuším dvojskok. A já jsem se, že ti věnuje ten nůž, a to budeš jako někoho kuchat. Ten medvídek je hrozně zlej. Hezký, viď? Ale teda animace... No a už je po mně. No, tak on je ve výhodě. Ještě jeden pokus. No ne, já jsem... nevím, proč to... Ne, dobrý, přeskočíme to, tady je zbytečně dlouhý úkol, jdeme dál. Tak, teď tady mám fantastickou věcičku, taky úplně zadarmo. Logická hra, zase jsi to neodpustil. Ne, tohle já prostě... tak, jdeme dolů. Tohle je hra, která se jmenuje, jak vidíte, 20 malých bludišť. A vidím, že bludišti musíš absolvovat už při snaze spustit Ujíčko, novou hru. Přesně, ujíčko je... Aby se oddělilo zrno od plev, ten není schopen dojít ani do New Game.
Ale Honzo, co pak se to stalo? Ty jsi selhal, ty... Jak se to potvrzuje? Move the game out of the way to continue. Tak asi musíme tamhle do saveu, no. Tady, já už vím. Takže to Wiičko je první fantastická věc, jo. Tady se mi teda objeví pouze vlastně ten první level, já už jsem v něm. Ten první level je úplně strik, úplně obyčejný. Jo, ale pointa té hry je, že těch 20, každý z těch 20 bludíš má úplně jinou mechaniku a je vlastně strašně zábavný vůbec přijít na to, co se od vás chce. Ano. Tak začneme první save a teď jsme vlastně v té základní obrazovce. A to Wiičko už mi přijde prostě fakt jedinečný, protože vy jste tady, pravou rukou máte myš a můžete si tady vybírat prostě který bludiště chcete. Je úplně jedno, v jakém pořadí to zvolíte a každý to bludiště, jak jsem řekl, no prostě přináší, co bychom mohli zvolit třeba. Tak, tady třeba dáme tohle. To je mechanika, vidíte dole mechaniku press space to fold, zmačknete space, abyste to spojili dohromady a vidíte takhle vlastně postupně. To je hezký, toto by vyzvalo na samostatnou hru, to je vtipný nápad. No a tohle prostě ze vším, to je prostě 20 takovýchhle nápadů. To se mi líbí, to je hezký, no. Tak já to vyřeším a jenom se pak dostaneme ještě do jednoho. Tohle je třeba zrovna celkem triviální. Teď si myslím, že... Takhle ne. Opravdu až na konec. Ne. Ne, já myslím, že jsi měl nebo takhle? Tady až nakonec a ono se to spojí. Tak, takže jsme vyřešili jedno. Ano. A teď tedy můžeme zvolit něco jiného, Scavenger Hunt, já nevím co. Tak tady třeba já, you are the maze, vy jste to bludiště. Mm-hmm. Takže já teď musím vlastně, jo, pochopili jste. Ty mechaniky nejsou nějak jako, nebo některý není jednoduchý. Takhle si myslím. Ano, ne, správně. Jo, to je ten pohyb vlastně, já dělám to bludiště, jo, já se hejbu jako bludiště, ne, jako ty červený, to je vtipný docela. To je těžký. Tak, jsem v exitu, nejsem ještě. Nemůžu, počkej. Ale já jdu na druhou stranu, co? Já bych měl jít někam jinam. No, zkrátka, myslím, že jste pochopili, co tomu říkáš. No to vlastně je překvapivý. Já můžu vlastně i během toho hraní, jako cokoliv. Když si nevíš rady, takže půjdeš jinam. No můžu. A co je interpasovat tam? Můžeš prostě něco tam máš vyřešit jako nějak. To asi dostanu někde jinde, no. Jasně. Někde jinde. Tady musím spojit, jo. A podobně. Takže je tak. OK. Moc pěkný. Nevím, z nějakého důvodu pošta třeba ani na mobilu. Myslím, že tohle je třeba hra, která by se na mobilu hodila, ale není to tak. Minami Lane. Zase je to zdarmo, jo? 20 small mazes. Okay. Minami Lane, to je hra, kterou jsem taky hrál, myslím, že se nám minule do toho Steam Next Festu, nebo do těch demoverzí nevešla, ale měl jsem ji tam taky připravenou. Ještě jsem tu plnou hru úplně už mám koupenou, ale neodehrál, ale to demíčko mě moc bavilo. Je to ta hra z toho žánru, za kvůli kterému se mi smějete, kozy. Je to totiž hra, vlastně je to City Builder. Já si někdy řeknu, kvůli čemu se nic směje moc. Když říkáš kozy. I když mě se líbí, že ty jsi prostě klasik. Prostě, já taky říkám retry, rád. Takže když jsi dneska řekl fuel, tak jsem prostě byl úplně doma. Jako. Ale, tak, tady jsme vlastně v City Builderu v japonské uličce. Jo, místo nějakého města, sci-fi, stavíte jednu malou uličku, hezký, ve kterém vybíráte, jestli postavíte nový domeček pro lidi, parčík, nebo obchod s ramenem, nebo prostě na to, nějakou večerku. Ta expanze bude taková limitovaná. Přesně tak. Takže tady přidám třeba zrovna ten ramen obchod Moderní dům, protože Moderní dům mi přidá pět lidí. Ano.
Jo. Já si takhle vyberu krásně, aby to mělo hezky rozmanitý, tak si vyberu jinou střechu, jinou barvu domu. Ještě i tvar jsem tam mohl a teď startuje den a já tady vlastně vidím, jo, můžu to zoomovat. Nebo má to demo? Mělo to demo na tom Steam Next Festu, jo. Já myslím, že to demíčko to, ale tady to můžu urychlit, no. Vidíte tady nějaký čas, průběžně se tady objevou nějaký odpadky, který prostě i během toho dne já teda můžu dělat, ale ta pointa je, že vlastně, jo, tady třeba, já vlastně vždycky na konci dne vidím, zhodnotím tu strategii, já to teď teda schválně urychlím, abyste viděli, co se tam děje, tady ohryzek, můžu poklikat. Vidím, jak jsou spokojení třeba s tím rámenem a já dostávám za to peníze vlevo nahoře, jo, vidíte. Já můžu u toho ramen shopu můžu, tady vidím nějaký cíle, měl bych splnit aspoň 75% spokojenost lidí, měl bych mít 15 obyvatel, což už mám, a měl bych ještě postavit boba shop, což je myslím, že nějaký, jako nějaký nápoje nebo něco, co to je, si čaj nebo co. V tom ramen obchodu, tyjo, kde to je, tady můžu změnit, tady dám Jirkův ramen, jo, máš už tam bych chtěl skončit. A tak, a já ještě tady můžu přidat další obchod, to už může být třeba to Boba Cafe, akorát teď tady nemám peníze, mám 88, jo. Takže tady toho je víc, tady třeba postavím, mám na něco vůbec, nemám teď na nic, tak mám skůlu. A ještě jsem chtěl zkusit tady, můžu dát shop management a tady já můžu customizovat ten ramen, jo, to je docela důležitá věc, protože jak jste tam viděli, já mám vlastně dosáhnout nějaký satisfakce a to dělám tady, to znamená, já nevím, přidám tam třeba trošku masa, přidám tam vejce, klidně to zdražím, abych měl větší profit a dám don, jo. Zase to urychlím, jo, můžu to takhle odzoomovat, samozřejmě tohle je začátek, tady jsou rychle ty banánky, mám to taky nějaký penízky. Můžu jenom holky? Ne, ty tam všude. Jsou tam i kucí. No a na konci vlastně uvidím zase tu jejich spokojenost, jo, 58, trošku se to zvýšilo, satisfakce 8 z 10 a tak dál. Jo, postupně nějaká expanze v té hře jsou. Já nemám to sluchátko, ale asi slyšíš příjemnou hudbu, takovou jako odpočinkovou, ta barevná paleta, i ten styl grafiky, jo, je prostě hrozně hezký. Je to prostě fakt jako taková pohodovka, myslím, že když si máte nějakou třeba depku, tak nehrajte to první, co jsme dneska hráli, hrajte tohle a myslím, že vám to jako pomůže víc. Je tam i sandboxový režim, to znamená, nemusíte plnit ty jednotlivý úkoly mise, ale prostě hrajete jako nekonečně dál. Takže dobře, já nás vrátím sem, jenom odpovím na otázku Filipovi, který měl technický dotaz. Zítra novinky asi nebudou. Ano, zítra novinky skutečně nebudou, v pondělí taky ne. Svátky ctíme, jinak víte, že jsme pracovití jak veverky, ale opravdu páteční a pondělní novinky nebudou. Nicméně, pokud všechno půjde dobře, tak natočíme v úterý novinkový souhrn, aby jsme tu ztrátu dohnali. A ano, Honza tu samozřejmě není náhodou, vidcast natáčet budeme. Rozhovor jsem už natočil, ten je pořízený. Ale nakonec nebude součástí tohoto vidcastu, protože jsme se rozhodli, že v něm budeme mluvit o něčem, o čem nebude možný ještě v pondělí mluvit. Tedy nebylo by to možné v pondělí zveřejnit. Takže vidcast by měl být v pondělí, no má během svátku, ale bude tentokrát bez rozhovoru. A rozhovor vyjde buď samostatně, nebo o týden později, co vidíme ještě. Tak, tohle to teda jako vypadá jako o poznání větší hra, asi už není žádným tajemstvím, co se tam myhlo. Proč jsi rozhodl zařadit zrovna v tomto případě udělat takovou jako výjimku, modifikace běžně neukazuješ, nebo nějaký jako úpravy a rozšíření komunitní pro existující komerční hry vlastně velký? Jsem si říkal, proč ne, protože tohle není modifikace v tom smyslu, že to musíte nějak složitě instalovat do hry a instalovat nebo prostě přidávat k té základní hře, ale je to vlastně standalone produkt v uvozovkách, standalone ve smyslu, že využívá ty data portálu, ale v tom na Steamu prostě běžně najdete si portál Revolution a je to vlastně produkt zdarma, v tuhle tu chvíli tam má kolik 95% kladných recenzí z 15 000, je to docela švágr, bych řekl, vyšlo to tuším někdy v polovině ledna, teď nevím, jestli jste o tom psali nebo teď. Já myslím, že ne, psali,
hráli, to si nejsem jistý, ale myslím, že jsme o tom mluvili v novinkovém souhrnu. Samozřejmě toto je jedna z mnoha, jedna z mnoha podobných jako kreací. Ty sám se vracíš k portálu prostřednictvím těchto komunitních výtvorů opakovaně, nebo tady si učinil třeba, dejme tomu výjimku na základě toho nadšeného ohlasu? No, už jsem jeden takový podobný velkolepý projekt hrál, nepamatuju si tedy název, ale to už je taky minimálně 3 roky, co to vyšlo, a teď tady jsem si výjimečně tohleto spustil. Není teda to tak, že by si vyzovával úplně všechno, ne, co to určitě ne. Ona, protože někdo mechanika... to tak má, že tím tak nadšenej, že prostě se na to fanoušci vrhají prostě, neříkám na každý, ale na ty kvalitní opravdu jako systematicky. No, tak tady vidíte tu proušní hodnotu, je to opravdu, mělo by to být podle těch popisků, mělo by to být na nějakých 7 až 8 hodin, pokud jste rychlejší, tak samozřejmě to zvládnete třeba rychleji, ale prostě takhle je to zhruba popsáno, je tam nový příběh, navazuje to na naději dvojky, ale jsou tam úplně nové postavy, co jsem tak jako z té zhruba hodinky, co jsem odehrál, tak jsem měl pocit, že ten příběh je fajn. Mě spíš zajímají ty mechaniky, protože to je vlastně důvod, proč já jako modifikace do portálu moc nehraju, protože mi přijde, že ten originál byl tak dobrý, že moc jako nevím vlastně, co by tam někdo jako vymyslel novýho. Hodně jako, často jsou pro ty opravdu jako hodně zkušený hráče, ty projekty postavený, to protože prostě třeba... No to tvrdý jádro chce prostě nějakou další výzvu, takže tak. Z principu to třeba nemusí úplně jako ten dobrý vstup. Třeba no a ta zkušenost, to řekl dobře, ta zkušenost vlastně vyžaduje potom po tobě věci, jako... Že musíš prostě při pohybu udělat nějaký speciální pohyb a při tom pohybu udělat ten portál, jo. A tyhle ty věci jako mě fakt jako potom jako netoužím moc to zkoušet. A to tady, co jsem pochopil z těch popisků, tak to tady opravdu není. No, začíná to bezelstně, ale tak to mývá řada těch modifikací, že teda jako zlehka začínají, ale pak přituhne. Jinak se k nám připojil taky uživatel s přezdívkou GMKCZ, pokud píše něco podobného, jako jsme tady měli na začátku. Kluci, moc děkuji, jak to děláte, skoro nikdy nestihnu livestream, tak toho dnes využiju k poděkování. Ať se vám všem daří. Díky i tobě, vážíme si toho, i toho hlasu samozřejmě. A někdo se ptal, jestli za ty hry jde hrát i přes webový prohlížeč, ale každý ten titul je individuální, ale v principu všechny ty hry, nebo drtivou většinu z těch, které dneska ukazujeme, jsou na Steamu. Říkám, že nemají nebo že u žádný z nich neexistuje webová verze, často je to možný. Tři kousky, které budu ukazovat na závěr, jsou z Itche. Na Itche je to trochu častější, nějaký ty menší, nezávislý, jednodušší tituly mají i nějakou brouzdrovou verzi, ale jako primárně to není o ukazování jako takových. Právě trošku víc času, ať aspoň ukážeme. Co tady je novýho? Tady už dostanu ten portal gun konečně. Ale se to nějak teďka odmyslí na Tiburcíš projít tady, až on to tam nastřelí. To si udělal, ty musíš totiž pak projít tím zpátky, ty jsi zbytečně spěchal, ty nechci to prostřelit, a pak vejdi a ty pak musíš tady nevlez, počkej, do toho nelez a on až vytvoří novou tu bublinu, tak tam přece vlezeš. No a teď můžeš, vidíš? Já jsem už ten portálky hrál. Já vím, co tady s lidma dělal, prostě ta nutnost to, jak říkám, mluvit o tom a ukazovat to současně. Jo, ale to znamená, já potřebuju tady a tamhle. Je to tak? Navida. No musím říct, že esteticky je to pěkný, velmi líbivý, nejen prostě proto, že by někdo mohl říct, no lidi jako se opírají o portál a to jako má nějakou estetiku, ale vlastně to jako je udělaný hezky, no. Je to i namluvený, poměrně dobře, aspoň to jsem Defy píše, game volume down, jako, mám tomu rozumět tak, že to je příliš nahlas, mám to jako stumit tu hru? Ocením jednodušší pokyny, dal jsem to o něco méně.
Please stay idle in the entrance foyer until the desired conditions are met. Tak dáme nahoru. No a ještě možná jeden teda tady. OK. Co mohli vyzkoušet. Mám pocit, že dneska jsme to vzali celkem hopem. Kolik máš ještě vzal? Mám pocit, titulů? Že už půjdeme na ty tři, člověče. Na ty tři? No tak, no, pak se to ukáže. Tak kdyby to bylo dřív skončený, tak prostě to nemusí mít vždycky nutně přesně 60 minut. Prostě si nechat spadnout. Tak, a teď teda potřebuji takhle. Jo, a tam. Aha, já potřebuji kostku, dobrá. S sebou vzít. No, tak to je začátek, ten takový jako, jak to tak bývá, později přituhuje. Prefíkaný bladr. No, myslím si, že já tam teda vidím takový nedostatky v těch texturách, jo. Je to prostě není to tak vyladěný jako od Valve, ale víš, je to... Ale ta architektura je dobrá, s tím si dali hodně jako práce, no. Musíme tady kouknout, co nás tady čeká. No, tak jo, tak jdeme dál. Okay. Jdeme na ten Edge. Můžu? Jo, můžeš, určitě. To nejde. Musíš to prostě vypnout korektně. Jako slušný člověk. Dobře, takže ještě tři věci z Itche. Ještě máme tři věci z Itche. Začneme s Celeste. Tak to je titul, který by měl být našim pravidelným čtenářům a divákům známej, protože o něm jsem psal, mluvili jsme o něm v novinkovém souhrnu a byl to pěkný dárek, výročí. Překvapivě propracovaný, protože když by to člověk jenom tak otevřel nebo z toho viděl nějaký fragment, tak by si myslel, že vlastně to bude nějaká blbůstka prostě, ale ono je to vlastně jako docela plnohodnotný, že to není taková jako úplně jednohubka. No je to takový ten styl Mario 64, no, on to teda má to 64, což... Tyba, to doufám, jo, tady jasně. No to teda jednoduchý. Nebude. Okay, takhle. Ale to je prostě... Tak jsem tady, fuj, to jsem měl pocit, že... Tady sbíráme jahutky a ten styl Mario 64, tím myslím to, že tady máte jako malou mapu, nebo malou v uvozovkách, ale v té mapě jsou tady jahutka, tamhle jahutka... Jasně. Pěkně vyzobává. Támhle jahutka, jo. Ta mapa prostě obsahuje konkrétní puzzly, konkrétně jako minilevely, plošinovkový ve 3D světě. Jo. Ten, tohle je vlastně struktura, která byla i v tom Mariovi 64. No a což je jako zajímavý je, že teda je to teda 3D, dobře, nevypadá to tak čistě prostě jako prostě nějaký moderní plošinovky, ale jako dobře to pracuje s těma stejnýma mechanikama, které byly v základní hře, ve 2D hře, jo. I vlastně ten pohyb té postavy si myslím, že zkušení hráči Celesty budou to jako budou to tam jako vidět, jo. A to se mi na tom jako vyvíjí třeba fyzika to samý, jo. No, tak tady můžeme chvilku něco zkusit, jestli jich pár ještě přeskočím. Kamera samozřejmě docela jako jako smrtí tady je opravdu hodně, ale teď jsem se objevil někde, ne, jsem se. No důležité je, že se na to neplatí, tak dispozice se vás dáma. To je ta poznámka, tady musím najít nějakou vlejku, ať se uložím pozici. Tak nebo počkej. Takže to není, to je škoda.
Hrál jsi Celestii? Jako já myslím, že jsem to jenom ochutnal někde, nebo že nemám pocit, že jsem tomu věnoval asi tolik času, abych mohl prohlásit s čistým svědomím, že jsem to hrál. Zase jinde, ne? Jo. Zase na tom začátku. Bylo dobrý, akorát, že to bylo strašně jako těžký, to byla vlastně precision posiženovka, ale naštěstí tam pak, já se teď trošku odkopu, naštěstí tam pak přidali ty asi se byly ty features, opravdu, že to jako, že to jde hrát, prostě v pohodě celkem, no. Tak tady vidíte, jak si já jako s těma hrát. No ostatně ani tady to nechybí, že už jenom ta nápověda v podobě toho stínu a ty linky, která ti jako naznačuje to místo toho dopadu. Já musím něco ještě pozbírat, to nejde, tady. Víš, tady byla ta vlajka, to jsem fakt. Těžký. Věci, které doma člověk dá na jeden pokus a tady, neví jak. Když je puštěný stream, tak... Údajně to teda autorka dělala asi týden. To jako nebylo... To má smysl. Zkusím něco jiného. Tak půjdu jinam. Tady naštěstí to hodně. Co ještě možný zobát? Co tady ale? No. To vše? Nikam dál ne? No, dobře, já myslím, že to asi ještě tamhle zkusím. Asi se tam dostanu. Co je to? Dostanu. Tady máš, podívej dole, vlajku a tak. Aha. Možná to tady skočím tudy. Ajaj. Nenech hněv nad soumacím majestátem. To já tady moc nepomůžu, ale... Tohle nedám asi. Tady ani není kudy. Dobrý, já myslím, že to stačí. Dobře. Pro ukázku mé neschopnosti, ale samozřejmě váš... Posledním to bude lépe. Tak, posledním to bude lépe, ale máte tady tip. Předposlední hra je... Toxic Tomb. To je zase i kousek, freeverovej kousek na itchi. Je to od společnosti Locomalito. Locomalito můžete znát, pokud máte rádi šmupy. Jejich super Hidorach je takový jako indie klon R-Typeu. Opravdu skvělá zážitost. Mají svůj web locomalito.com, kde dělají spoustu bezplatných malých hříček, které mají takovýhle arkádový vlastně prezentace, že mají takový ty CRT CRT vlastně zpracování filtry kolem dokola je nějaký high-resovej artwork. No a tohle ta hra je, to je něco jako z nějakého master systému, bych řekl, jo, kde vlastně vy jste v nějaký elektrárně to má být a já tam musím vystřelit tady ty blobíky. Tady ty blobíky zelený a zároveň ty jejich
ty místa, kde se objevujou. A až to udělám úplně v celý úrovni, tak pak můžu na... To jsi zlej zastupitel z magistrátu a snaží se zabránit postavení toho kaplického chobotnice. No, tak víš... Já si do všeho domyslím nějaký alternativní příběh. Víš, ty bys mohl být dobrý designér, musím udělat to pivečko. No a čekám, až se mi složí ten vývářský Dream Team. Protože jsem budu dělat sám s ajíčkem. Na tom něco je? Jinak, Marek se ptá na Motorbike Evolution 2024, jestli si myslíme, že by se mohl objevit na konzolích, konkrétně na PlayStationu. Nemyslím si to. To určitě. Jako není to jako nikdy úplně jako vyloučený, ale nemyslím si, že by se tahle hra na konzolích v dohledné době objevila. Ostatně ani ty předchozí díly nebo Engine Evolution jako série na konzolích nebyl, takže nečekám to. No a já myslím, že už máme všechny a jdeme na bose. Se nepletu. Je tady ještě? Já už mám dvojitý střelby. Ne, tam je ten detektor. Tak, tady je poslední. Jestli tohle... Vzdávej se, skákej, zabij to. Je tam, je po něm. To jsem měl. To jsem asi umřel. To je naštěstí, ne. Dobrý, žiju. Kam teď? Jdeme zpátky do exitu asi a jinam. To je taky boss. Asi nevypadá, že by to bral. Ale přijde, si mi, že nebude, přijde mi, že nebliká. Myslíš, že tě má jenom vyhnat? Tak možná můžeš tady doprava a že jako před ním prchneš. No, že tě má jenom jako vypráskat tam z té úrovni. Ne, ty jsi to jenom obešel. Tak musíš ho zabíjet prostě. Tady taky nic. Tak ještě to chvilku zkusíme. Ještě se tam dá jít někam nahoru, to vypadá. Tam ta děura. To mě vrátí dolů. Fakt? Tak to je zklamání. No jo, hodně odtikává část, teď mě to upozorně. Užal to s přezdívkou Kira 260686. Tak. Už je po něm dobrý. Naštěstí jsme měli trpělivost, tak infekce, část infekce, jsme v dalším levelu a tady je to samý na novo. Já myslím, že jdeme na tu poslední věc. Dobrá. To jsem si nechal takový zlatý hřeb, abych tě ničím pobavil. Doufám, že si o té hře nic si nezjišťoval. Akorát to teda stahnul. No tak já jsem ji samozřejmě viděl, že jo, takže jako... Nejsem zcela, možná ten VSync můžeš i zapnout klidně, a osvou to rozlišení, jestli tam už víc nebylo, to jsem zkoušel. Tohle je maximum, jo, aha. Tak, Neural Parasite. Je to zase nějaký retro horor? Je to retro horor, je to takový ten minimalistický retro horor, ale ten je zajímavý svým ovládáním. Já myslím si určitě, ty jsi taky pamětník, to by už taky bylo, máš 4 kříčky na krku, takže víš, jak bylo tankový ovládání, že jo, Alone in the Dark, Resident Evil. Já mám tady ty věci rád, jo, ty přežitý věci. Ano. Jsme někde v severním Německu, v nějakým nacistickém bunkru, předpokládám, že to je, to není podstatný. Podstatný je, jak se tady ta hra ovládá. Doufám, že nějak jako tě trolí, jako že se... No tak trolling bych řekl, že to skoro vlastně je, jo? Ale je to zajímavá věc, okay. Prostě, protože ono to té tenzi jako rozpomáhá. Takže, na obrazovce vidíte, ještě nevidíte, ale za chvilku uvidíte. Mhm. Teď to vypadá jako first person. Je to first person, proberu se. To je jak vstávání v Metal Gear. A mám tady... Můžu, teda jsem vlastně nějaký člověk, který tam byl jako zavřený a teď teda otevřený dveře, já můžu chodit levou myší a chodím tak, že klikám na
na nohy, na boty, na střevíce. No, to je strašný. A levá, pravá, levá, pravá, no, levá, pravá. A teď, no je to debilní, ale ty vole, to je... Nahoře ještě se vlastně otáčím tak, že tady vlastně musím kliknout na tu obrazovku. A tady jdu takhle doleva, jo. Mm-hmm. To nevím, proč to dělá teda. To je, jak kdyby udělal někdo first person akci v takovém tom, v tom quick timeu, jak bylo, ale nemyslím ten přehrávač sám o sobě, ale on umě různý takový ty dynamický věci. Tak... No. Tak, když přijdu ke dveřím a jsou, daj se otevřít, tak se můžou otevřít sami. Tady ty jsou teda. Jo, ale já to můžu takhle držet, no to je vychytávka, pojď sem. Ano. To... Možná může držet i ty boty jenom, ne? Jako fakt se nedá ta chůze udělat ne, jinak? Ne. A ani se nemůžeš otočit, třeba eskem nebo něčím, ty prostě musíš se otočit takhle. Hele, je to jako dobrá inovace? Nebo jo, nebo jako já ti to za chvilku ukážu, proč? Hele, no ukážu, no tak jako ne, samozřejmě ti nebudu teď tvrdit, že to je střílečka, dobrá hra, jo. Jako, ale, je to střílečka pak, ovládá se, jo, je tam, je to multiplayerová střílečka, jako kdyby no to byla multiplayerová střílečka, ovládal se takhle, tak... Hele, je to prostě díky tomu, se tam dostaneš do takových, no... Hlavně se tam motáš strašně teda. Indie stream, Zdeňku, já nevím, čemu se těšíš. On zabil v prostě koncích, ty vole, začal tam na konci prostě sekat, prostě já nemám dost hrdu indie streamu. To ne. A začal náhodný. Ale baterku potřebuju, jo. Tak, nemám baterku, pojď sem. Tak. Jdeme dál. Simulátor švihlí chůze. Jo, jo. Ty vole, určitě ještě jak se kymácí ta kamera, ty vole. Ale ta hra má tak 20, možná 30 minut, dohrál jsem to. A jsou tam i fighty teda na konci. Takový jako fighty, no. Aspoň jeden tady ukážu. Tak, seberu baterku, teď máme baterku. Já jdu tady do toho. Tak. Potřebuji otevřít tady ty velké dveře. Mm-hmm. To sami to jako je to návodný celkem, jo, že ta obtížnost je prostě jako spočívá jenom v tom pohybu. Já, je to tak obtížný to ovládat, že kdybys osolil ještě obtížnost, tak by si ty hráče definitivně ztratil. Co je tohle? Tam bude nějaký zprostřed. Klíč. No, to je takový, jako, že vlastně tady se trošku jako dozvídáš. Mm-hmm. Můžu si přečíst nějaký background. Prostě je to nějaký jako vězení nacistický. Tak jdeme dál, tady je teda prostřelná hlava. Tyvole, to přepínání doleva doprava je trošku psycho. Ale... Tím, že nejvyšší čas, abych s tím pivem začal, protože hřiště je otevřený už prostě. Jo, tak tady prostě nej... Tak, tady si otevřeme. Dveře. Požárna prostě, takhle to jsou indie hry, jako to je pecka. Teď ti to jako trošku jako challengeuje jako jiným způsobem, než samozřejmě jako jsi zvyklý, že jo, ve hrách. To je prostě po 40 letech už pak jako ceníš každou novou myšlenku, i když je jako pošahaná, no. A tady, dobrý, prolezli jsme. No clip. Tak, hele, tady se dostaneme konečně k nějaký zbrani. Už tam má něco. Tam byl nějaký dopis, to jsem přeskočil s dovolením. Tak, potřebuju klíč. Jako když to představ si, to hraješ v noci. Docela mi to jde, vi? Boty s větším obrázkem, to sedne, přesně. Nebo skákadlo možná, jestli dál dostat delší boty. Tak, hele, tady jsme nějaký... Exit door key. Tak, máme klíč. Jdeme zpátky. Teď se dívej, prosím tě, protože tady přijde první.
První fight. Jako, ty to zkusit. A já myslím, že to dokážu představit, ale hodně to zkusím, nebo ukaž mi to, ať to nevypadáš, že tím pohrnu, tak těm. Jasně, nemusím takhle. Musíš doleva asi, tady ty dveře se nedají, tam zkus, no. Odklikni na ty dveře, tak a teď tam můžeš, tady bylo něco. A to je zpátky, počkej, tady jsme byli, tak musíme, tak tady vlastně, tady to, ty dveře jsou na ten klíč, a ty jsme teda odevřeli, nebo? Jo. Jo, zavřeli jsme. Dobrý, dobrá. Tohle pěkně, ty hezky štráduješ. Tak. No a předčas jsem si říkal, jestli jako speciální stream zaměřený jenom na státekový indie hry by nebyl moc, a jsem rád, že Honzo, že si tomu otevřel teďka jako cestu, protože potom to už můžeme jako vysílat cokoliv prostě. No jasně, je tak jako hele, mně to prostě přišlo už, víš, nechci tady ukazovat jenom ty profláklý věci, ale ukázat vám. Zaujmou různý bizáry nebo věci, které se jako vymykají jenom tím, že jsou divný, nebo jejich odlišnost spočívá v jejich divnosti, nebo jejich míra odlišnosti je přímo umětná jejich divnosti, to je možná nejpřesnější popis. A taky to cítím jako ty, jasně, už všechno člověk viděl tisíckrát, prostě hledá jako cokoliv, co ho prostě vytrhne z té letargie. Tak jo, tak to je pro dnešek asi všechno. Můžu to vypnout. Já bych asi z tohle bych vám rozhodně doporučil, zkuste to Sheepy, Short Adventure, je to prostě, jak to říká název, krátká adventura, ale zadarmo a úžasná. Tak třeba jste si našli Mina Milane, odpočinková věc, Midnight Scenes, taková jako vizuální novela, trošku jako depresivní, tak nebo něco jiného. Hele, já, jestli si mám tipnout, čemu po tomhle streamu vstoupne spočet stažení, tak to nebude ovce. Prostě to bude jednoznačně tady jako bunkr s botama. Skoro jsme to dohráli. Jak se jmenuje? Toxic? Neural Parasite. Jo, to je Neural Parasite. To by se totiž přímo mělo jmenovat něco jako prostě, to tam úplně chybí ty boty, jo, prostě. Boots in Bunker. Prostě ty vole. Okamžitě mi sečím kontakt na toho člověka. Ne, to se má jmenovat takhle nějak jako vtipně. A je do to toho tak. Má hrát prostě Ivo Nepřenosilová boty. To bylo víš něco dobrý. Prostě jasně, jako... Jasně. Jako je to prostě cáklý. Já bych věděl, jak to upgradeovat prostě. Dobrá. Možná moje druhá hra. Boots in Bunker. Ale přiznám autorovi tohoto nápadu kredit. Mimochodem tam moje hra. Vedle toho budeš vzpomínat na to, jak se ti tohle dobře hrála, protože to moje bude střílečka multiplayerová. Hezky. Podobná mechanika. Budete prosit, abyste dobrá, mohli to dobrá. Hrát takhle. Tak to se těšíme, tak třeba za měsíc, to asi ne ještě. To ještě nebude za měsíc. Musíš to odkládat taky, aby se jako udržoval tu napětí těch... Já to musím nejdřív oznámit, tohle je spíš jenom tady naznak, teprve pak bude prostě teprve oznámení, představení a pak si prostě počkám, až konečně prostě všichni vývojáři se běhnou a pomůžou mi to udělat. Jo. Tak dobré. Dobrá, tak jsme na konci tohoto streamu. Díky za vaši pozornost, snad se vám to líbilo, snad jste si vybrali boty, to je značka. Portal. A, nebo portál, boty, portál. To je těžký výbor. Jsou to dvě diametrálně odlišné hry, ale v obou se chodí, každý trochu jinak. Uvidíme si se tenhle nový nápad, ujme na to chození, ne nevyhnutelně. A s Honzou se u nějaký indie streamu uvidíme přibližně zase za měsíc. Nás uvidíte ještě jednou tento týden, pokud si nás předplácíte, pokud nás podporujete, protože jsme dneska se Zdeňkem natočili prémiový video a jdem se pustit do toho vidcastu, který uvidíte v pondělí, navzdory tomu, že je svátek, tak se s váma takhle rozloučíme s tímto pracovním týdnem, tím, že i ten příští, který sice svátkem bude začínat, otevřeme tím, bez čeho by pondělí nebylo celý. Máš něco, co bys k tomu dodal, Honzo? Ať se vám vydaří Velikonoce. Ano. Bude hezky, bude moc pěkně, takže zůstaňte u počítačů a hrajte nějaký indie hry. Hody, these boots are made for walking. Mějte se. Čau.